Vítejte na ten klub, posledného workshopu, akorát jsme si jedinili nástroje a byli vám teda Brian McDowell, Ondra Kozák a Vlado Kryžan. Zahrajeme vám ještě nějakou skladbu a potom bude čas na vaše třeba dotazy, připomínky, kritiky, komentáře a tak dále. Thank you.
dotazy? Co? Je. To je vy výborně na jednom videu, že jak hrát na kytaru, že v levé musíte dělat tohle. A v pravé musíte dělat strašně tohle. This is how David Greer explains in one video how to play guitar. Just move your fingers where you can do it. How do you do it? That's the whole problem. Yeah. Vychází z toho, že by ta ruka měla být uvolněná,
I think we're going to have prostě přirozený věc nějaké extra snahy. Pak jsme se bavili o tom, že jak to pomáhá dnes, že to bylo, když začínám hrát, že dneska, když hraje vlastně, mě to zajímalo, jestli když třeba objeví něco zajímavého na jeden nástroj, tak se mu to podaře i v tomhle směru, i třeba na tomhle nástroji, že mě to tak třeba je, tak mě to zajímalo. A říkal, že jo, ale spíš jako, spíš uvažuje už o té muzice tak komplexně, že ten nástroj jako takový už není jako by ten hlavní limit, což by asi tak mělo být, prostě ten nástroj je jenom nějaký technický prostředek, jak vyjádřit to, co třeba člověk cítí, nebo to je možná prostě eternicky řečeno, prostě, ale člověk nějak přemýšlí, nějak má něco naposlouchaný, ví, jak by ten žánr třeba chtěl asi znít, a ten nástroj podle mě už je to jenom prostředek toho jako vyjádření. Co myslíš, Pavel? On to přeraží do slovenštiny? Do you have anything to add? There's a guy that
is in the band that I play with, the Claire Lynch band. Oh, Matthew? No, not Matthew. It's a new member. I'm sorry. Not Allison Brown. The Claire Lynch band. And it's Jared Walker. Yeah. He's young. No. Corey Walker. Oh, okay. Sorry. And that's his brother. Yeah. So, yeah, he's a very good player. But yes, random players typically. Říkal, že doporučuje, jako my to jsme tady říkali, tak že by jako doporučil pak jako sledovat, nebo že on sledoval hodně videa Tony Dyer's Friends a jména jako tyhle prostě na hodně sebe i mandolinisty, který to mají dost podobně s tou pravou rukou, můžeš tam i pozorovat prostě pak tu techniku hodně vyvinutou. Prostě Chris Thiele, Jared Walker, nějaký taky mladý, prostě nějaký střelec, ale těch je samozřejmě strašně moc, teďka já už se tom taky to nechopně neorientuju. Takže fakt jako sledovat, jako napodobovat vlastně to, co ty vidíš na tom videu, tak se snažit napodobit, si myslím, že není špatný z začátku. I když každý má tu ruku trošku jinou, každý má trošku jinak narostla. Nemělo by to být jakoby nepříjemný, prostě mělo by to být jakoby ti přirozené, ale nějakou tu inspiraci podle mě z těch videí můžu koukat, prostě jak oni to drží v prsátku, jak mají tu ruku, jestli mají tady, prostě, jo, a můžeš si najít svůj způsob, prostě, který jako by ti vyhovuje. Se třeba jako líbí, nebo líbila myšlenka Brian Sapna, který si myslím, že tu pravou techniku pravé ruky má hodně jako vyvinutou. Podle něho prostě by se neměla lišit technika, když hraješ doprovod, když hraješ solo. Ty pohyby měly být v principu ty stejné, což jako já, mi se třeba nedaří jako úplně, ale mělo to tak nějak jakoby, funguje docela dobře. Takže to mi určitě zajímá myšlenka. A ostatně, no, Brian Sutton, he had a recommendation or rule for me that the technique for playing solos and rhythm shouldn't be different. With the technique, but the technique should be the same, and the whether I play melody or rhythm, which is not possible for me, you know, fully. You know, it's very the same thing. Yes, but it's a nice idea. It's a nice idea, and the more you strive for that, I think the more complete your technique becomes. Mm-hmm. Because it is, there are slightly different. You know, you see the hand positioning versus. Yeah. It's a little bit different. But I think the more you try to aim towards that, the more concise. Taky jako říká, že se to úplně jakoby, nedá srovnat 100%, ale čím víc jakoby, tady tomhle třeba myšlence se jakoby, s ním směřuješ, tak tím víc jakoby, se z tebe stává lepší hráč. A mělo by to pomoct. No? Já bych se k tomu ještě dodal, že mě se pravá ruka, já jsem se tomu od začátku vůbec nevěnoval, to bylo obrovská chyba. A na to člověk dojde, když se snaží hrát náročnější věci, lebo bez toho, aby tam to bylo v pořádku, alebo v tej lepšej situácii, tak to proste človek nedá a už vo vtedy to nedá vôbec. Takže možno, že si to tak akože rozoberať po pátoch, že čo sa tam vlastne deje. Pokiaľ je tam, zabrnem trošku do teórie, pokiaľ je tam proste slide otrh alebo príklep, tak vlastne tá ďalšia nota by mala byť zahraná z toho istého smeru. Nie, takže ak za... Nemôže to zahraniť. Lebo ono to potom v rýchlosti spraví presne tie milimetre, kedy to človek prestane stíhať. Prestane to znieť a jednoducho by som doporučoval si proste, a keď už sa bavíme o slova, teda bavíme sa o pravej ruke, rozanalyzovať úplne dopodrobne. Dobre, tuto mi to nejde, týchto 8 nôd proste musím pochopiť, jak to je. A zase sa vrátim k tomu, čo som hovoril v tom predchodnom vstupe, musím to zapamätať, že nejde mi to, ok, vrátim sa k tomu možno, že za týždeň. Budem robiť niečo úplne iné. Ale väčšinou pre mňa je ten týždeň čas, kedy ten kdyby to nejak streba, vieš, že to ste pochopiť, že to zrazu to iné. Aspoň vidie to, keď sa to naučí. Budem hovoriť, že za dva roky sa tá situácia nezmení, ale veľmi to pobohatilo. Máte nějaké přání, co jsme měli zkusit třeba zahrát, nebo nějaký ještě jiný dotaz? Walk on the menu. Walk on the menu? Request some walk on the menu.
is it? Thank you.
Znamo ti gitar igrali polu pra banjo. Dobro, to mi smo, to mi smo. Thank you.
typy dobrom modrom vlastne. To bolo v takomto bluegrassovom, akože v typickom bluegrassovej kapele, že či používate nejak viacej typu, alebo je to viac menej to isté, alebo ako to pristupujete. You speak written patterns in bluegrass when bluegrass pattern. If we split it into one written pattern and bluegrass, or if we change them or if we... Except that on the classical tempe, nie, že pomalom mám niečo iné, ale myslím v tom klasickom tempe, ako či hrám niečo, či môžem mať nejaké variácie tých doprovodov, alebo teda či hrajú všetci rovnako, alebo niekto hrá basové noty, niekto nehrá, alebo... If you record the middle tempo songs, if you, you know, somebody plays more like on the long piece, play some of the long piece, or... Well, yeah, I mean, it would depend on the context, obviously. It changes when you're in a band, and it changes depending on who's playing, you know, what part. Like, just now, we've got three guitar players, somebody should kind of be... separate yourself from whatever the next person is doing, the more full the sound of the trio or the quartet or band or whatever it could be. Just kind of find some space to occupy that isn't being occupied already. Yeah, že samozrejme záleží na tej situácii, akože v tejto situácii třeba nie je dobrý, ak sa všetkým hrali. Samozřejmě snažit se nějak odseparovat od toho druhého na něčí místo, tam kde jako to třeba nehraje, což bluegrassu se třeba nedá úplně dělat tak snadno, aby to zůstalo bluegrassem. I když jsou třeba kytaristi, kteří hrajou high strung guitar, třeba měl vždycky, jak jsme odkapil, že kytaristi, který hrá prostě... What you said is true, but you know, traditional bluegrass music is not an easy, defined sport. Where, right. So maybe there's something like that, some guitarists do some hits. High strung guitar? Yeah, like a nice big head. Right, like, right. Pistol has something. Yes. High strung guitar. But, right. Yeah. But it's not very unusual. It's not very common. I mean, one of the things is, like, another just did. We were playing different positions, yeah. So one person played here, one person played here. Somebody else came up with the threat, so that you get different. Ale jasně, když to je, tak samozřejmě můžete tam podestat na jiných pozicích, aby to neznal stejně. I když to nebylo, asi to si úplně chtěl zeptat, že? Jako by třeba, co mi možná myslíš, nebo co bych možná dal odpověď, že pro mě třeba v tomhle s těmi velkým velkou inspirací třeba ten Brian Sutton, který hraje třeba doprovod i do bluegrassových skladeb, jakoby nehraje pořád ten stejný vzor, ale třeba někdy dělá. Branson came to my mind that he's trying maybe to play within the bluegrass genre, play different patterns from a certain kind of people. Tony Rice is very good at the syncopation. Tony Rice hraje hodně jakoby synkop a hraje i zase hodně třeba cross-pickingových vzorů. Ale co se týče nás, tak já nevím, jako já třeba mám jakoby nějaký takový vzor, který hraje třeba do kapely, která hraje do naší kapely, prostě kde všichni od toho strašně řežou, tak to taky vzor, že by bylo prostě, aby se to říct, že... Takže prostě hraju hodně, prostě třeba. Což není úplně ten základní. To trošku jinak, že? Já prostě nesnažím se trefovat ty co hraje basa, ale hraju jakoby něco jak Dan Dimitsky je v tomhle tom hodně takový specifický, že on hraje skoro, ale funk takhle. Yeah. But then, on the other hand, there are guys like, sorry, teďka jste mluvil anglicky. Tim Austin, kytarista Von Sperber, ten no, a taky to tam se, taky to fungovalo, jo? Pak máš třeba, zase Del McCurry. There are different, you know, approaches to play rhythm and bluegrass, but it depends on if it's traditional, modern, or whatever.
But for me, really, the pattern that you choose makes the whole sound of the band. Because usually bass player, they just play bass notes, metal players, they just play, but you're the filler, you're the moon, you can choose maybe, you can set the mood a little bit. Že prostě v kapele mám pocit, že basa hraje, ne, neříkám, že vždycky stejně, ale vlastně se hraje prostě ty noty, které tam jsou, prostě první pár, první pár stupince, máme lista hraje čopy, ale podle mě kytarista, benčista, ty mají prostě tu možnost jakoby změnit celkově v té kapely. Prostě jenom taková blbost, že třeba zvolíte jiné ladění té kytary, anebo že prostě budete hrát netradiční pole s kapulastrem, skladbu, která je normálně v Gčku, teda která je v Háčku, hraje se s kapulastrem na čtvrtém pole jako Gčko. Když budete hrát po otevřeném Háčku, tak to najednou získá. A je to vaše zásluha, nikdo jiný vlastně tam nic třeba jiného nevidí. To je to, není to osobní zvuk, je to na tom situation, tak ani na tom fingerings, open DB, instead of on the paper, otázka vkusu. Každý z týchto hráčov, ktorý bol spomenutý, Tony Rice a Brian Sutton a tak ďalej, proste je strašne špecifický v tom, jak pristupuje k doprovodu v rôznych situáciách. A to je ten kľúč, podľa mňa, vybrať si niekoho, kto vám proste nejakým spôsobom informuje, ale zároveň to vnímať komplexnejšie v tom duchu, že je dôležité variovať doprovod vzhľadom na situáciu. Tá situácia môže byť proste pesničku o pesničky proste iná, v tej kapele sa môže niečo diať, čo zrazu vám hovorí, že malo by vám to teda povedať, že nebudem proste hrať. Lebo je to, ako mne to príde trošku, možno že až blbé, ale... Teraz nie. Není som počuť. No. Ale ja by som spomenul ešte jedného famózneho doprovodného gitaristu alebo gitaristu všeobecne Pugra. Som sa tieto aj kým som sa to reálne verím. A má veľmi veľa takých vkusných doplnkových prechodov medzi akordami. Chuť, teraz bude nejak pátoš. To už často. Neviem, podľa mňa je to o tom vkuse, treba si vybrať pár svojich koňov a študovať ich do hluchonema. Lebo tá cesta sa nikdy neskončí, podľa mňa. Jaký ďalší dotaz? Nebo Bajo, tak? Áno? I would also mention, I don't know if this is really correct, placement for it in this conversation, but just whatever you're doing, just try to be as relaxed as possible. You know, that seems overly simple, but a lot of things you can make work if you just kind of relax. You know, you may not think they're going to work at first, and then as long as you relax about it, kind of paying attention to everybody else, you're comfortable with what you're playing. Taková vsuvka trošku jako, že já s tím souvisím trochu, jako, že ať děláš to jako jakkoliv, tak by to mělo být hlavně uvolněný, protože když to děláš, třeba slyšíš nějakou věc, tak myslíš si, že to jako nikdy nedokážeš zahrát, nebude to nikdy fungovat. A v momentě, kdy dokážeš se uvolnit, tak to často začne jít. Jako, já mám pocit, že to největší křem začíná jakoby tady, ne v těch rukách, prostě, ale v momentě, kdy jsi jako stažený v hlavě, že se bojíš toho, tak potom prostě se to pravděpodobně přenese i do těch prostě v těch puzzlech, tak I think that the distress starts here. If you're anxious about the place, that's what I mean. It can be controlled from here. That's why I say that. It's not. It doesn't start here. It starts here. You have to calm yourself. Že to prostě může být kontrolované prostě hlavou, to, že si řeknu, budu uvolněný prostě, jako takhle. To mělo možná víc. Ale, hej, úplně souhlasím, ale podle mě, jako,
pre mňa je to taký, taký doživotný strach, proste doživotný boj dostať proste uvoľnený, lebo tak ako není nejaký off-switch, ktorý teraz spravíte a tam si dva drby na jednu pivo a je to tam, není to tak. Máme čas ešte asi na jednu otázku a na jednu písničku. Ja
plavé otázky a žádnou písničku. Máme písničky a žádné otázky. Na tři rychlé písničky. A nebo tři rychlé písničky. Mám tady na co tak se teď jedinečnou možnost. Because there's time for questions and so on, or it doesn't matter. No questions, sorry. Yeah, maybe this will change. Yeah. For no particular reason. I want to practice with people. Yeah. I played with the Ralph Smith. You know why, right, you know why Clarence White recorded Alabama Jubilee in New York? Short, small, he had short arms, and it was too hard to reach out very easily. Thank you.
Thank you.